Pane prezidente, pojďme k domácím událostem. Jedna z věcí, která teď hýbe médií, nevím, do jaké míry hýbe veřejnosti, je kauza jaksi omluvy obětem, které, nebo lidem, které sexuálně obtěžovali katoličtí kněží. Ta církev, dokonce katolická církev, zřídila nějakou kontaktní místo pro lidi, kteří se cítí ohrožený nebo mají následky sexuálního obtěžování. Myslíte si, že dělá římskokatolická církev maximum a jaký je váš názor na tu věc? A na druhou stranu, pokud se koukám na televizi Seznam, která začala takový potenciální mediální lynč, no, mám takové pochybnosti. Jaký je váš názor? No tak pokud v tom Seznamu je dvojice Slonková a Kubík, tak bych tomu taky moc nevěřil. Ale víte, místo komentování jednotlivých případů, a já si vážím třeba stanoviska papeže Františka, tak já bych začal trošku odjinut. Víte, jaký byl skutečný hlavní důvod, proč se od katolické církve oddělila církev, a teď se jí někdy říká evangelická, někdy husická, to je celkem jedno. Ten skutečný hlavní důvod byl celibát. No a z toho vyplývá, že kdyby katolická církev při vší úctě k ní netrvala na celibátu, no tak by k případům sexuálního zneužívání patrně v takové míře nedocházelo. Tak ono to z mnoha míst zaznívá, ta diskuze o tom, jestli celibát patří do 21. století katolické církve, či nepatří. Ale já jsem se ještě chtěl vrátit k těm médiím, protože ty dnešním rozhovorem budou jaksi se prolínat a budeme mluvit o kauze úřadu pro hospodářskou soutěž, tedy já se na to budu ptát, jestli o tom budeme mluvit, to je otázka, jestli vy budete odpovídat, ale ten potenciální mediální lynč, všichni víme, že když je někdo, některý kněz obviněn z toho, že sexuálně někoho zneužíval, je jaksi profesně mrtvý. Je to likvidace toho člověka. Já se teď dívám na bývalého církevního soudce Jana Roska, který právě dává rozhovory pro televizi Seznam a naznačuje, že právě proto, že se v církevním právu chtěl těmi případy zabývat, byl odvolán a tak. A tak mě tak napadá, jestli nejde už o předzvěst boje o místo kardinála Duky. Já bych si především přál, aby kardinál Duka byl ve své funkci co nejdéle. Já mám před sebou 4 roky, takže věřím, že i on bude mít minimálně 4 roky. No dobře. Další věc, která vyvolávala diskuze, je diskuze o stejnopohlavních sňatcích, to znamená možnosti sňatku osob stejného pohlaví. Jak se na to díváte vy? Ale já už jsem na to odpovídal a myslím, že právě v tomto pořadu jsem vám už jednou řekl, až mě stejnopohlavní pár prokáže, že dokáže počít a poté porodit dítě, tak se k němu budu chovat velmi přátelsky. Dokud tohle neumí, dávám přednost klasickým heterosexuálním párům. No, tam jde o ten princip manželství. Jsme ve 21. století, to znamená to, že všichni lidé mají mít stejná práva. Na tom se asi shodneme, bez ohledu na sexuální orientaci, ale o ten princip manželství, který podle části poslanců má být čistě výhradně jaksi pro osoby různého pohlaví, právě proto, že se v manželství zakládá rodina. A nediskutujeme možná o tom, jestli stejnopohlavní páry mohou dědit a podobně. To je podle mého názoru přirozené. No tak teď je velká diskuze o rodinných přídavcích. Víte, já nevěřím těm katastrofickým prognozám, že Češi vymírají. Ale na druhé straně plně uznávám, že je zapotřebí podpořit rodinu. Já jsem tady zdůrazňoval spíše výstavbu startovacích bytů pro mladá manželství, ale nic proti finanční podpoře rodinám.
No a tady se prostě vracím k tomu, že instituce manželství by měla být vyhrazena těm, kteří dokáží zajistit zdravý populační růst. Pane prezidente, jedna věc, které mám podezření, a nejen já, a to tedy víte, že jsem k většině médií poměrně skeptický, tedy k tomu mediálnímu mainstreamu. Ministerstvo dopravy změnilo svůj postoj k poslaneckému návrhu, který měl zrušit povinnost přimíchávat takzvanou biosložku do pohonných hmot. Oni s tím souhlasili a teď s tím tedy nesouhlasí. To znamená, chtějí, aby se pokračovalo v té povinnosti míchávat tu biosložku do pohonných hmot. Obě asi nebylo úplně zajímavé. Pokud by největším výrobcem té biosložky nebyla firma Preol, která jaksi dříve patřila Andreji Babišovi, předsedovi vlády, a teď spadá do toho jeho svěřeneckého fondu. No, náhoda? Nevím, jestli je to náhoda, ale můj laický názor, protože už dlouhá léta neřídím vlastní auto, zní, že jakékoliv přimíchávání těchto příměsí ničí motory, což říkají i odborníci. A trochu mě to připomíná, za protektorátu se tomu říkalo erzac, neboli náhražky. Třeba výborný umělý med, pane Soukupe, místo přírodního medu. Ne. Já samozřejmě chápu výrobce řepky a dalších produktů, ale myslím si, že pokud cena ropy nepřesáhne určitou kritickou hodnotu, a zatím se zdá, že tomu tak není, tak je daleko rozumnější vyhnout se těmto náhražkám. Pojďme po lehoučku k médiím. Včera byl zvolen Ladislav Jákl, jaksi bývalý tajemník prezidenta Klause, do Rady pro rozhlasové televizní vysílání. Já se přiznám, že jsem z toho měl velikou radost, protože je tam člověk, který má neotřelý názor, nebojí se říct si svůj názor a nepovažuje média za posvátnou krávu, když to řeknu tak. Takže já jsem z toho měl radost. Myslíte si, že přijde konečně změna v postoji na fungování, ve fungování médií, že Ladislav Jakl je jaksi první vlaštovkou? No tak jedna vlaštovka, jak známo, jaro nedělá, ale já souhlasím s tím, že je to chytrý chlap, někdy provokativní, ale to k té chytrosti patří. Já jsem se v poslední době pana Soukupa naučil dvěma novým termínům. Jeden je hejtr, tedy člověk, který šíří nenávist, zejména v internetových diskuzích. No a druhý termín je nudař. To je člověk, o kterém téměř nic nevíte. A čím déle mluví, pokud vůbec mluví, tím více vás nudí. A já mám takový dojem, že tady může být pan jako osvěžením, protože nás nudit určitě nebude. Když jsme u té dopravy, já pana ministra Ťoka považuji za velmi vzdělaného, vlídného, inteligentního člověka, dobře komunikujícího. Já proti němu lidsky nemůžu mít ani stín pochybnosti nebo vůbec žádnou výhradu. Z mého pohledu to byl jeden z nejrozumnějších ministrů, které jsme tady kdy měli. Ale ty výsledky samozřejmě té dopravní problematiky nebo dopravní sekce vlády nejsou příliš dobré. A já neříkám, že za to může Dan Ťok. Ministr dopravy je v tom jenom jedna figura. Ty problémy se zadělávaly už v předchozích ministrech a tak. A já vás teď doplním, ne přeruším, ale doplním. Málo se zdůrazňuje role takzvaných ekologických neboli zelených aktivistů, kteří dokázali na několik let zablokovat různé dopravní projekty tím, ano, že podávali neustále a neustále žaloby. Ano, ale zase se je slyšet výtky k tomu, že vláda, ať už
současná, předchozí, málo pracovala s Evropskou unií, málo jsme čerpali strukturální fondy v Evropské unii vyhrazené na dopravu a upřímně řečeno všechny problémy, které teď jsou pomalé rekonstrukce, málo zahajovaných staveb a tak dále, vyplývá z toho, že jsme se na tu dopravní problematiku v Evropské unii nesoustředili a raději jsme čerpali dotace na nějaké rozhledny a regionální rozvoj a podobné věci. Nedáte pokyn novému ministrovi? Ne, pane Soukupe, nikdo si příliš nestěžoval na nedostatek peněz ve státním fondu dopravní infrastruktury, spíše na nečerpání těchto prostředků právě na základě toho, co jsem vám před chvíli říkal. Když vám někdo 20 let, což byla dálnice D8 mezi Ústím a Drážďany, když vám někdo 20 let blokuje nějakou dopravní stavbu, no tak co je vám platné, že máte na tu stavbu připravené peníze, když je stejně nemůžete použít? Tady se úplně neshodneme, pane prezidente, protože masivnost výstavby dálnic železniční infrastruktury a podobně u nás opravdu zaspala, pokud to srovnám s Maďarskem, Polskem, které ještě před 15 lety byly daleko za námi v hustotě, kvalitě silnice a tak. Teď už nás předběhli a svádět to na ekologické iniciativy, ano, může být do určité míry pravda, ale já to spíše vidím jako neschopnost vlády. No, tak zaprvé já ten příklad, zejména Polska, uvádím při každém setkání, takže v tom se naopak shodujeme. Ale podívejte se, možná, že v tom Polsku nemají tak silné zelené hnutí jako v České republice. Takže já nic nesvádím, ale podle mého názoru a konec konců i podle názoru pana ministra Ťoka, těch žalob prakticky na všech dopravních stavbách, teď mluvím hlavně o silničních, jo, bylo tolik, a teď jedna rychlostní železnice je zase blokována spolkem, jehož členem je jeden jediný senior, jo, a mohl bych uvádět desítky. Je to odpovědnost vlády a politiku, že nezměnili předpisy, které takovéto zvěrstva v uvozovkách dovolují. Teď se to konečně, měli jsme poradu s paní ministryní Dostálovou o stavebním zákonu. Teď se to bohužel velmi pozdě mění a například tyhle ty ekologické spolky už nebudou mít to právo veta, které de facto měly. Mimo jiné, poslední otázka k té dopravě. My tady hovoříme o systému výběru mýta. A v podstatě jde o to, která firma z toho bude mít kšeft. Ten kšeft spočívá v tom, že z té částky, která se vybere za mýto, určité procento připadne tomu, který to mýto spravuje. Dobře. O tom se bavíme hodně. Ale valná většina té částky jde do státního rozpočtu. A mnoho expertů a i v mezinárodním srovnání upozorňuje, že problém České republiky není tedy ten způsob vybírání mýta, ale jeho výše. Že jsme příliš levní a že by to řešilo spoustu dalších věcí. Že pro mezinárodní dopravce, transitní dopravce jsme pořád nejlevnější cestou, jak se dostat ze západu na východ nebo opačně. Nestálo by za to uvažovat o razantním zvýšení toho mýta? No, abychom tu transitní dopravu prostě vyrovnali s Rakouskem nebo Polskem? Naši dnešní diskuzi nestrávili celou jenom dopravní problematikou. Tak poslední odpověď na vaši otázku. Zaprvé, ten výnos z mýta pro státní rozpočet je asi 10 miliard korun. A režijní náklady, tedy zisk té firmy, je asi tak plus minus 1 miliarda. Dřív to bylo víc a pak se to poněkud snížilo. A teď podívejte se, pane Soukupe, když nějak razantně zvýšíme poplatky za mýto, no tak co se stane? No tak ty kamiony nás budou objíždět po těch krásných dálnicích, kde jsme se shodli, že jak v Polsku, tak v Maďarsku existují a budou mít daleko pohodlnější jízdu, než mají tady.
No, pane prezidente, přeci lidé jsou na předspané silnice, dálnice, zvláště vzhledem k rekonstrukci naštvaní, primárně kvůli kamionům, kteří to blokují. Pamatujete si na jaksi tu katastrofu 16. prosince, kdy tam lidé stáli desítky hodin, protože kamiony to zablokovali. Oni někde jezdit musí, nákladní doprava patří k našemu životu, to se nedá nic dělat. Jenom mám podezření, jestli stát jaksi uměle neudržuje ty ceny příliš nízko, aby to pro ty dopravce bylo výhodné. Kdybychom ty ceny měli stejně jako v Polsku nebo v Rakousku, no, tak pojedou tudy, kde to mají kratší. To je jednoduché. No, nejde o to, kde to mají kratší na dopravní vzdálenost, ale na časovou vzdálenost, což není jedno a to též. Američané velmi tvrdě zasáhli proti firmě Huawei. A čím dál tím více států a čím dál tím více informací hovoří o tom, že jaksi ten zásah nebyl ani tak bezpečnostní, ale spíše politický. Mimo jiné Mezinárodní telekomunikační unie vydala stanovisko, že na zařízení Huawei nevidí nic rozdílného oproti jiným zařízením a že tedy nebezpečná nejsou. Hovořili jsme tady o Velké Británii, hovořili jsme o Německu. Teď se přidalo Maďarsko, které s Huawei začalo otevřeně spolupracovat. Jaký to bude mít vývoj u nás? No tak já vím, že společnost PPF už uzavřela s firmou Huawei obchodní dohody o spolupráci. To už není jenom nezávazné memorandum, které bylo uzavřeno v Šanghaji při mé cestě tam, ale teď dokonce mi říkali v době nejprudší palby duša navrátila proti firmě Huawei, aniž by, jak říkal pan premiér Navrátil, přinesl jakýkoliv konkrétní důkaz, tak firma PPF uzavřela s firmou Huawei normální smlouvy, takže tady se bude instalovat technologie této firmy. A je to tak dobře, stejně tak, jako je to dobře v Maďarsku. Mimo jiné, o PPF už dneska hovoříme po druhé. Je to náhoda? Poprvé v jaké souvislosti? Mýta. Protože PPF vyhrála to soutěž o mýta. No to je pravda. No a Petr Kellner je úspěšný podnikatel. Já mám rád úspěšné podnikatele a například nemám rád neúspěšné podnikatele. Viz Zdeněk Bakala a další. No a každý politik si má vážit úspěchu, protože ten úspěch nikoli krádež, nikoli podvod, ale podnikatelský úspěch přispívá k úspěchu nás všech. No tak mě to jenom zaujalo, tak jsem to konstatoval. Hovoříme o nich už po druhé. No dobře, pane prezidente, pojďme k věcem, které podle mého názoru zajímají velnou část veřejnosti, a to jsou hypotéky. My jsme tady několikrát hovořili o zpřísnění podmínek pro poskytování hypoték, zastropování té výše hypotéky a celou řadu podmínek příjmů a si doložení jaksi splatitelnosti toho hypotéční půjčky. Vláda ty přišla s tím, že by dovolila mladým lidem do 36 let vzít si hypotéku do 100% jaksi hodnoty té nemovitosti, což by znamenalo určité změkčení. Je to správná cesta řešení bytové problematiky? Protože tím akorát dovolí se lidem více zadlužovat. To neznamená o tom, že byty se zlevní. Oni se byty zdražují a jako reakci na to vláda udělá to, že si lidé budou moci půjčit víc, ale to budou muset vrátit, splatit. Podívejte se, pane Soukupe, já jsem věděl a také jsem vám to říkal, že americká hypoteční krize začala právě těmi 100% hypotékami. A rozjela se řetězová reakce, protože když klesly ceny nemovitosti a banka měla jako ručení nemovitost, která stála o polovinu méně než dříve, no tak samozřejmě se to přeneslo do bankovního sektoru a tak dál. Na druhé straně tady bych, řekněme, trochu váhal. Víte proč? Podívejte se, nemáme-li být morbidní, tak můžeme očekávat, že lidé do 36 let
se dožijí přesně dvojnásobku pravděpodobnosti dožití, což je u českých mužů 72 let. No a že za takto dlouhou dobu tedy budou schopni alespoň to zaplatit, když nic jiného. No ale, že by se mně to moc líbilo, to vám dám trochu za pravdu. Je to riziko a mezi nimi může být mnoho těch, kteří to ani tak nezaplatí. Já to poslouchám. No, jde o to, že ten problém je, zdá se, být hlubší. Česká národní banka, a teď mluvíme tedy makroekonomicky, Česká národní banka tedy přitvrzuje poskytování hypoték. Zvýšili úrokové sazby, regulovali přístup k hypotékám. A ministerstvo financí zcela evidentně teď jde proti nim. České národní bance se to nelíbí. To znamená, teď je tady přetahovaná mezi Českou národní bankou a ministerstvem financí. Pokud to ministerstvo financí prosadí, tedy zákonnou úpravu, no tak České národní bance nezbyde nic jiného, než zvyšovat úrokové sazby, pokud si chtějí udržet to, že zpřísňují hypotéky. No, ale to je očekávaný vývoj. Já jenom říkám, že pokud to takhle půjde, jak to vypadá, tak jak jsem to předestřel, no tak tím budou dusit celou ekonomiku, nikoli jenom sektor bydlení. Rozumíte? Víte, že jsem byl vždy na straně České národní banky, ale pozor, ne jenom ve snižování té hranice pro hypotéky, aby tam nebylo těch 100%, ale také jsem podporoval zvýšení úrokových sazeb. A víte proč? Protože v normální ekonomice, čímž neříkám, že naše ekonomika je normální, platí, že když jsou vysoké úrokové sazby, tak se promítají i do komerčních bank. A tím pádem, když máte na spořícím účtu nějakou úložku, tak za ní něco dostanete. Nikoli prakticky nulový úrok, jako je tomu teď. Češi byli vždycky spořící si národ. A jeden ze zločinů, který se teď tady děje, je, že ať už kvůli vysoké likviditě nebo kvůli jiným příčinám, komerční banky až na několik nepatrných výjimek neposkytují střadatelům možnost, aby hrdě říkali, toto je úrok z mých úspor. To ano, ale ty banky, tak co mají dělat? Tak oni buď poskytují úvěry do ekonomiky, kde mají ty výnosy vyšší z těch peněz, které tedy si lidé ukládají, a pak jim můžou z toho dát více, ale to je trochu riziková věc a vzhledem k velikosti naší ekonomiky, neexistenci akciového trhu a tak dále, tak to není úplně jednoduché pro ty banky a vzhledem k regulacím České národní banky, anebo je prostě ukládají u České národní banky a poskytují lidem plus minus to samé, co jim Česká národní banka říká, dává, a to je tedy velmi málo, tak to prostě je. Nesouhlasím s vámi. Zaprvé bylo by dobré se zamyslet, zda ta likvidita nepřímo zprostředkovaně nesouvisí i s podle mého názoru nešťastným uvolněním kurzu koruny. Protože Česká národní banka nakoupila obrovské množství prostředků, které teď má a neví, co s nimi. To je jedna věc. Ano, v zahraničních měnách. Za druhé, já jsem možná tradicionalista, ale save and invest, to znamená šetři a investuj. To je základní rovnice, dokonce savings equals investment. To je keynesiánská rovnice, že? Ano. No, tak jak máte investovat, když nemůžete šetřit? Co vás motivuje k šetření? Teď dokonce byl ten bláznivý nápad se zápornými úrokovými sazbami. No to už je úplná obskurnost. Pokud nebude kam investovat, tak banky takhle postupovat budou. To prostě je ekonomický zákon. Pane prezidente, pojďme
k věci, která se trochu, minulý týden jsme o ní hovořili, ale tak jsme to trochu přešli. To odvolání ředitele Národní galerie pana Fajta, ministrem kultury Staňkem. Já jsem slyšel tak ze zákulisí, že jaksi pan ministr byl trochu pod tlakem vedení strany i premiéra, aby byl aktivnější, aby byl více vidět, aby dělal rozhodnutí, aby prostě se zviditelnil a dal svému úřadu a své osobě v úřadu tak trochu razantnější postoj, nebo jak to říci. No a ředitel Fajt okamžitě řekl, že byl odvolán na tlak hradu. Byl? Ne, rozhodně ne, ale já obdivuji pana Fajta, který si zřejmě domníval, že mám prsty úplně ve všem. A nicméně chtěl bych připomenout tiskovou konferenci pana ministra kultury, kterou jsem tedy sledoval z médií, kde pan ministr oznámil, že pan Fajt sám se sebou uzavřel smlouvu na 1 milion korun jako doplněk ke svému platu. Mimochodem, Mladá fronta asi tak před rokem publikovala, že pan Fajt kdysi požádal o sponzorský dar Komerční banku ke svému platu, také 1 milion korun, ale Komerční banka to odmítla. Pane Soukupe, představte si, jak by bylo na světě krásné, kdyby každý z nás mohl sám se sebou uzavřít smlouvu a zvýšit si tak výrazně plat. Životní úroveň v České republice by podstatně vzrostla, ale zhroudil by se státní rozpočet. No, on pan ředitel, bývalý ředitel Fajt, říká, že plat generálního ředitele je za vrcholovou manažerskou činnost, řízení lidí a řízení té organizace finančních toků a podobně, ale umělecká činnost spočívající v dramaturgii výstavy a koncepci výstav a tak dále v ní zahrnuta není. A protože on tedy dělal koncepci výstav několika, které tam byly uvedeny nad rámec svého generálského platu, tak si za to prý řekl přiměřenou odměnu, ten 1 milion korun, a říká, že to prý ministerstvem kultury bylo odsouhlaseno, a minister kultury říká, že není, no, nebylo. No, tak v každém případě to asi oba uznáme, že není dobré, aby člověk sám se sebou uzavíral smlouvy na 1 milion korun do vlastní kapsy, ale pane Soukupe, pan ministr na té tiskové konferenci říkal, že na pana Fajta podal dokonce 2 trestní oznámení, tak v klidu a míru vyčkejme, jak to prošetření dopadne. Ne, určitě, určitě. Tady se shodneme v tom, že jaksi, když někdo generální ředitel Národní galerie, tak možná ano, nějaká umělecká činnost třeba nemusí být běžnou součástí práce generálního ředitele. Ale upřímně řečeno, kontroverzi, že sám se sebou uzavřu smlouvu, mohl očekávat a v tom případě tu činnost nedělat. To přeci například mohl a možná by byl dále generálním ředitelem. No nic. Jak hodnotíte Marii Benešovou? Tak já ji znám dlouhá léta a vždycky to byla žena, která se nebála. Nebála se justiční mafie, nebála se tehdejšího ministra spravedlnosti Pavla Němce, který prosadil vydání katarského prince do Kataru. To je něco jako druhý Nikulin, že ano. No a tak v každém případě se pak dostala do střetu s některými vysokými justičními funkcionáři, které označila jako justiční mafii. A zdá se s odstupem času, že měla pravdu. No ano, ona ten termín justiční mafie, tak těm použila první a upřímně řečeno podle mého názoru věděla, o čem mluví. Věděla o těch letitých vazbách mezi jednotlivými činiteli justice, ať už jsou to soudy, státních zastupitelů, advokátů a tak dále. Celé té komunity právnické věděla, znala je, strávila tam celý svůj profesní život, a pokud použila termín justiční mafie, tak věděla, o čem mluví. Myslíte si, že justiční mafie, tak jak ji tehdy popsala Marie Benešová, je u nás pořád?
Ale ano, svým způsobem je to společenství lidí, kteří nevždy uspěli ve své práci a právě neschopný nebo méně schopný člověk někdy za peníze, někdy z kariérismu je schopen dělat i věci, které by jako soudní úředník dělat neměl. Ale nechme to na Marii Benešové. Podívejte se, proč se někteří lidé bojí Marie Benešové. No protože vědí, že tam přichází člověk, který to zná. Který to prostředí zná. A to je strašně, strašně riskantní pro tyto případné nové justiční mafie. Já jsem dokonce říkal, že několikrát ve svých pořadech, že ministr spravedlnosti, mimo jiné, my už jsme jich měli tolik, že průměrná doba životnosti ministra spravedlnosti je pouze 16 měsíců. Je to jen o jeden měsíc více než ministra zdravotnictví, takže jsou to dva nejrizikovější rezorty. Já jsem několikrát říkal, že mladý ministr, který to právě nezná, tyto dlouholeté vazby, vztahy, které se mnohdy dědí z generace právníků na generaci, nemá šanci v tom rezortu uspět a Marie Benešová to zná. Přesně tak. Měli jsme tady jednoho nejmenovaného mladého ministra, který možná napsal několik zajímavých knih. Všechna čest. Ale jenom knižní praxe je příliš málo pro efektivní výkon ministerské funkce. Jste zmínil Pavla Němce s tím katarským princem. Víte, ono se říkalo, byla jedna z takových teorií, že ten Pavel Němec v tom byl tehdy nevinně. Ona se totiž připravovala státní návštěva tehdejšího prezidenta Klause v Kataru. A tehdejší ministr zahraničních věcí Svoboda chtěl udělat gesto, které ten Katar potěší. A vymysleli tohle. Minister spravedlnosti Němec údajně to prostě vykonal. Pak se strhla ta bouře a nakonec tam prezident Klaus vůbec nejel kvůli tomu, že z toho byl takovýhle bugr. Slyšeli jste to? Minister spravedlnosti, který by podlehl takovému tlaku, není dobrý ministr spravedlnosti. Podívejte se, já jsem teď zaregistroval velmi hloupé prohlášení Soudcovské unie, že vláda nebo premiér mají lépe vysvětlit jmenování ministra spravedlnosti, tak bych chtěl touto cestou Soudcovské unii vzkázat, že jim do toho Reizenkrecht nic není. Tečka. Ještě jedna věc. Marie Benešová řekla v pozici vaší poradkyně větu, že v Česku je možné objednat si, zařídit si trestní stíhání, čímž ona potvrdila tu teorii Andreje Babiše. Myslíte si, že s tím teda bude schopna něco udělat? No, když tohle říkala, to říkala tady na expertním týmu v Lánech, tak třímala v ruce takovou poměrně útlou složku, která měla ty objednávky trestního stíhání dokazovat. No dobře, tak teď jako ministrině tu složku může rozbalit a jednat. 1. květen, svátek práce a svátek lásky. Já mám takovou otázku, která je, mám takový pocit, že my se málo radujeme. Že spontánní setkání občanů v ulici, že by spontánně šli slavit 1. květen, třeba jako v Německu, včera v Berlíně, jak si lidé byli v ulicích. Pokud se podíváme do jiných států, do Francie, do Španělska, tak je to podobné. Málo se radujeme, neumíme se radovat. Umíme jenom protestovat a neumíme se radovat společně. Ale i protest může být radostný, pane Soukupe. Já jsem se teď zasmál, když jsem zjistil, že na demonstracích ohledně změnám v justici byli dva bývalí premiéři, Topolánek a Sobotka, kteří jako premiéři měli spoustu příležitostí, jak tu justici zlepšit.
nepovedlo se jim to a teď demonstrují za její zlepšení, jak ušlechtilé. No, ale ono to možná je dobrý příklad, protože ty demonstrace byly za abstraktní pojem nezávislá justice, přičemž nikdo samozřejmě v tuto chvíli nedokáže říci konkrétně, co tedy justici hrozí, jaké ohrožení nezávislosti justici hrozí, vyjma toho, že byla tedy jmenována nová ministryně spravedlnosti, která tak jako tak přímý vliv na justici samozřejmě nemá. A přesto lidé protestovali za takto abstraktní pojem, který nedokážem naplnit. Víte, já možná to špatně vysvětluju, ale já si dovedu představit protesty proti nízkým mzdám. Tomu rozumím. Protesty za zkrácení pracovní doby, tomu také rozumím. Ale za nezávislost justice, když není žádný příklad konkrétní, že by justici něco hrozilo? Já myslím, že justici hrozí pomalost soudního řízení a o tom jsem mluvil při jmenování Marie Benešové. Takže pokud justici něco opravdu hrozí v dobrém slova smyslu, tak by to mělo být uvolnění nepracujících soudců. Nikoli soudců, kteří nějak rozhodují, ale soudců, kteří nerozhodují vůbec. No, zrovna dnes se část novinářů jaksi vzbouřila proti jednoduché tezi Marie Benešové, která řekla, že tu naší čtyřstupňovou soustavu soudů by možná uvažovala o zjednodušení na třístupňovou soustavu, tak jak to bylo dříve. S tím, že bude samozřejmě probíhat nějaká veřejná debata a tak dále. A část novinářů to okamžitě vezme jako ten konkrétní příklad útok na nezávislost, což samozřejmě není pravda, protože část právnické veřejnosti o zbytečnosti čtyřstupňového soudnictví, tedy justice, diskutuje celá léta. Je to běžná věc, alespoň v právnické komunitě a teď. No tak já jsem takovou diskuzi zažil na jednom právnickém semináři v Kroměříži a máte naprostou pravdu, že se o tom diskutuje. To, že se k tomu vyjadřují novináři, kterým do toho nic není a taky tomu nerozumějí, na to už jsem si zvykl, já oni se budou vyjadřovat ke všemu. Ale to můžeme ignorovat. Důležité je, jak se k tomu vyjadřují odborníci. No a odborníci mají samozřejmě různé názory. Já bych tady chtěl zmínit takový možná skandál, který to tak dobře ilustruje. Místopředseda Evropské komise, je to Finn a jmenuje se Jyrki Katainen, tak ten řekl na adresu nás, tedy zemí střední Evropy, že Evropská unie není stroj na peníze ani dojná kráva, doslova. Je to v pořádku, že se takhle k nám místopředseda Evropské komise je úředník, nikoli politik. Zatímco politika volíte, tak toho úředníka jmenujete. To je velmi podstatný rozdíl. A já jsem vždy v jakékoliv situaci zastával názor, že úředníci se nemají vyjadřovat k politickým problémům. A ještě dál. On, ten samý politik, teď říkám schválně politik, nikoliv úředník, no. Politik, řekl v Polsku, že pokud členská země Evropské unie zpochybňuje principy právního státu nebo liberální demokracie, automaticky to vede k oslabení její pozice v Evropě. Andrej Babiš se dokonce proti tomu ohradil, že takhle to se o Polsku hovořit nemá. No a stejně tak ne o Maďarsku, případně o Slovensku, případně o nás, tedy o celém Vyšehradu. Já si myslím, že ty staré členské země Evropské unie trochu nelíběné jsou, že se Vyšehradské skupině podařilo zabránit, aby zde byly migrační kvóty a aby každá země dostala přidělenou nějaké migranty. No, zaplať pán Bůh, že se to povedlo. Je tady ještě jedno téma, které trochu rozbouřilo mediální vlny. Václav Klaus, starší, váš předchůdce,
ve funkci prezidenta řekl, že pokud bude Fiala pronášet dále, tedy předseda ODS Petr Fiala, pronášet dále takové silácké výroky, a teď to bylo v kontextu toho, co říkal Petr Fiala o jeho synovi a o celé té situaci ohledně jeho vyloučení, že zvažuje návrat do politiky. No to říkal už delší dobu pod heslem nikdy neříkej nikdy. Víte, já si Václava Klause vážím. Měl jsem s ním celou řadu sporů, ať už se týkaly kuponové privatizace nebo například té jeho poslední amnestie. Ale zaprvé je to člověk, který něco ví a něco zná. A za druhé dokázal držet slovo, což je v české politice téměř neobvyklé. Takže kdyby se skutečně vrátil do politiky, bylo by to jisté oživení proti těm nudařům. Víte, co je to nudař, nebo kdo je to nudař? Nudař je člověk, který působí nudně. To je velmi, velmi prosté. A já nebudu někoho jmenovat, pane Soukupe, vy si ta jména dosadíte sám, ale jistě vás napadne několik jmen politiků, u jejichž projevů spokojeně usnete. A nebo si nepamatuju, o čem začaly ty projevy. No, já tedy vím o vašem vztahu k Václavu Klausovi. A jak si řečeno slovy Tolkiena, je to váš nejlepší nepřítel. Tak by se to dalo říct. Kdože to řekl? Tolkien, spisovatel. Ježišmarja, Tolkien je můj oblíbený autor, ale tohle to jsem u něj nikde nenašel. Nejlepší, tak děkuji. Nejlepší. No, já se vrátím k tomu Fialovi. On řekl, že Klausovi, to celá rodina, tedy otec a syn, prosazují proruské názory a podporují radikální a extremistické západoevropské strany a myslí si, že tím nejhorším jsou parlamentní demokracie. Mně to teda přijde docela drsné. No jo, tak to není nudař, protože když tento projev si vyslechnu, no tak budu konstatovat, že není pravdivý. A to je vše, co k němu mohu říci. Pane prezidente, pojďme mluvit o vaší návštěvě Číny. A já to vemu z několika hledisek. První je Huawei. Mimo jiné, předminulý týden přišel Vodafone, tedy celoevropská mobilní společnost, s tím, že v zařízeních Huawei našli takzvaná zadní vrátka. Backdoor, ano. A pak se ukázalo, že to nebyla pravda. Média po celém světě, včetně našich, toto s velkou radostí otiskla. No. A pak se ukázalo, že to prostě není pravda, že to dementoval jak Huawei, tak Vodafone, což se už tak nějak neotisklo. Ano, to tak bývá. To už tak zůstalo. Ono je taková paralela. Já minulý týden prvostupňový soud odsoudil mě, že se mám omluvit České televizi za to, že jsem o nich hovořil drejáčnickým způsobem. Média se toho chytli, to, že jsme se odvolali, že se nejednalo vůbec o obsah toho, co jsem o nich říkal, toho už si nevšimli. V té kauze Huawei nejsou tedy ty média trošku přes příliš aktivistická? Podívej, já jsem našim novinářům v Pekinu rozdal mapku s anglickým komentářem, zřejmě západním komentářem. No a na té mapce, jak už jsem řekl, je vzteklý červený čtvereček, protože jsme jediná země Evropské unie, která se takto vymezuje proti Huawei. Polsko váhá a všechny ostatní země postupně začínají spolupracovat s touto firmou. Ostatně si vážím včerejšího prohlášení ministra Havlíčka, že není důvod Huawei vylučovat ze soutěže. To jo, tak u toho Huawei zůstaňme. Dnes se koná na ministerstvu zahraničních věcí, přes tyto věci, přes váš návrh, tedy návrat z Číny, dnes se koná na ministerstvu zahraničních věcí konference, mezinárodní konferenci o sítích 5G, což je tedy to hlavní, o čem se asi hovoří v celé té kauze Huawei. Nová světová technologie přenosu dat. A Čína a Rusko tam pozvány nebyly. A je tam celá řada světových států, od Singapuru po Švýcarsko a tak dále. Ministr Petříček řekl,
Že to není žádné opomenutí. A doslova řekl, státy, které nepatří k podobně smýšlejícím, pozvány nebyly. A vy mi říkáte, že ministr Havlíček, který nevylučuje jejich účast v soutěži z české sítě 5G? No tak ministr Havlíček tomu zaplať pán Bůh a rozumí. Protože ví, že právě firma Huawei je světová jednička a v těch sítích 5G, to za prvé. Za druhé, ten názor podobně smýšlejících, v angličtině to like-minded, byl naposledy použit při koalici ochotných při vpádu do Iráku. A to vám určitě něco říká. To znamená, americká neomylná tajná služba oznámila, že v Iráku jsou zbraně hromadného míčení a koalice ochotných tam vpadla. No a efekty včetně tisíců mrtvých samozřejmě všichni známe. No u té Huawei teď si trošku, teď budu možná trochu nepříjemný. Pane prezidente, vy jste se s šéfem Huawei v Číně setkal. Já jsem si prohlížel jaksi dostupné fotografie. A ten na jednu stranu říkáme, že Huawei je apolitická organizace, že je to velký biznisový koncern a tak dále, a že si to nezaslouží, tuto kritiku. A já jsem se za vás mnohokrát postavil i za ten Huawei. Takže si dovolím jedno rýpnutí. No, když jsem si prohlížel ty fotografie, tak na tom jednání jste byl vy, vaši poradci, pan Tvrdík, a tlumočnice, ale z biznisu nebo z státní správy ministerstva průmyslu tam nikdo nebyl. Nebo se mýlím? Možná, že se mýlíte. Já jsem tam měl celou řadu jednání a opravdu už si nepamatuju, kdo všechno tam byl a nebyl, ale byla se mnou početná delegace. Vím, že tam za firmu Huawei nebyl jenom její šéf, ale celé její vedení. To byla jedna strana stolu, vím, že na druhé straně stolu jsme byli my, tedy česká delegace. Jestli tam byl někdo z biznisu nebo ne, to opravdu nevím. Ne, v pořádku, já se na to jenom ptám, protože pokud to je ekonomická diplomacie, tak by tam někdo z biznisu a nebo někdo ze státní správy, která se tím zabývá, být měl. Pokud by tam byla jenom politická reprezentace, tak to není moc ekonomická diplomacie. V zásadě pravdu, tady máme ten problém, že paní ministryně Nováková, která má tento problém na starosti, byla odvolána a nastupuje nový ministr, jehož názory jsem vám ostatně teď citoval. Ano. A celkově tu návštěvu Číny hodnotíte jak? Myslím si, že z těch 5 návštěv to byla nejúspěšnější návštěva, protože se podařilo odblokovat některé problémy. Řeknu vám alespoň 2. Za prvé, díky neúspěchu firmy CEFC v Číně, nikoli u nás, se zpomalila čínská investiční expanze. No a když teď firma CITIC převzala téměř všechny aktiva firmy CEFC, tak jsem byl ujištěn, že tato expanze bude pokračovat. Mimochodem, víte, co je nejvyšší nedávno dokončená budova v Pekingu? Sídlo firmy CITIC, mrakodrap. Nechci se teď vyjadřovat k jeho architektonické hodnotě, ale jako demonstrace síly to působí zajímavě. No a ten druhý a poslední problém, já vím, že, a je to taková milá třešnička na dortu, se nejvíc psalo o Jágrovi, Nedvědovi, fajn. Je to hezké, je to milé, je to fajn. Ale pro mě bylo přinejmenším stejně tak důležité jednání s čínským prezidentem a tohoto tématu si nikdo z českých novinářů nepovšiml o certifikaci českých letadel L410 na čínském trhu. Protože ten trh je bez pochyby obrovský a protože náš letecký průmysl by tam mohl získat významné odbytiště, jako ho už dnes má třeba automobilka Škoda.